Je. Je to lepší a líp se pracuje, kluci mají větší elán a chuť a energii, takže jsem byl spokojený i s celým tím týdenním cyklem, který vlastně je trošku kratší, ale jak říkám, mám z toho dobrý pocit. Čekám vás utkání s Duklou, se plícema, co jste tomu soupeři? Tak soupeře jsem viděl hrát akorát doma. Velikou práci tam dělají ti noví hráči. Jsou u nich dobré reference. My se budeme určitě soustředit na svůj výkon a na svou hru, kterou chceme předvádět. A samozřejmě soupeře respektujeme. Jeho sílu i to, že se mu teďka bodově daří. Jak ho za Aldeho už nemít asi stopku za tu kartu, určitá červená? Zatím nechci připravovat soupeře na nějakou variantu. Máme tam dvě varianty, určitě. Minulých týdnech jsme se bavili o tom, že ještě pořád tak, kdyby hledáte to vyhrané složení, tak kdyby Alde neměl tu červenou, tak našli jste ho na Slávy, bylo to podle vašich představ? No, tak myslím si, že v naší hře ještě rozdíl od těch referencí. Samozřejmě, když to byl dobrý zápas, tak jsem tam viděl ještě, když jsem se díval znovu potom na video, samozřejmě bylo tam ještě hodně co zlepšovat, ale nicméně ten posun tam je vidět. Spíš jsem se možná v tom stylu a v tom obsazení těch jednotlivých postů, že když jsme se dobrý rozdíl Slávy a Dukla třeba v tom uspořádání ve středové řady. A nechci to hodnotit po prvním zápasu, který se zvládl. Vyšel nám ten zápas, ale pořád máme co zlepšovat a jsou tam ještě jiné varianty, které už jste tam možná objevili, ale jsou tam i hráči, kteří by tam mohli být a jenom si to potřebujeme utvrdit a myslím, že ještě pořád je to v té fázi toho hledání, toho optima a myslím si, že postupně k tomu dospějeme. To znamená, proti té Slávy z výjimka, teda na Hradě Škerleho, se ta zestava zase bude měnit, nebo? Mimo tu vynucenou část tím Škerlem. Jsou tam dvě varianty těch změn, takže je to možný. Je to možný, že by tam ty změny mohly být. Ale rozhodnu se až zítra. Kolik bych tak asi měl být? Když tak, na kolik vám myslíte? Maximálně ty dvě změny. Prostě Aleš je jedna změna a pak varianta jedna a varianta dvě. Takže plus minus dvě změny.